Tier 1 streamer a nemáš ani textu speech v češtině, unsub a jdu za Fufinkou. Jako jak reálně já prostě můžu soupeřit s Fufinkou. Jako to, co mi říkáš, mi dává naprostý smysl, no. Kuba by to udělal okamžitě. Kámo, ten váš Fortniteovej Kuba, ty vole, 13 letej, v moment, kdyby slyšel, že